uczy się z Ruska w Izluźni, to też jest jakieś tak, ono się chodzą z portofili. Si jest dasz kisiowe, a skreto jest kieflokowe. Obie dostaną specjalne. Majker Jarosław Kuhani musí přerušit zimnější pravu. Ukouřil totiž na ledu a zrovna si češku. Olympijský vítěz bude mít koleno fixované minimálně 4 týdny. Tak ho čeká rehabilitace. Hodně krásný jsem děláš. Bylo na utkání hvězd vázené v německé Bundesliga. Tuž jsi na gauči. Yeah.